Tak, dobrý večer, vážení přátelé, tady u nás v Olšanech, také u vás doma, v teple domova. Přeji vám příjemnou zábavu, dovolte, abych poděkoval našim sponzorům. Jsou to 32. Volkoviny, firma Hamy, Starobrno a Rempo Holoubek. Vážení přátelé, mám taky nádherné hosty dneska, jak vidíte vedle mě, naše nezapomenutelná, stále přítomná, dneska již klasická. Vyhnali po smrti, no co? To nehrozí. Říkám, jsme pořád stejně mladí, akorát to na nás přestává být vidět. Ale já to bych vidět, že jsi stále mladá, Janíčko. Vlastně my si vykám, já vždycky mám takový sklon k tomu tykání, já nechci tykat, protože si vás natolik vážím, že se mám i tykl. Ano, naše milovaná, nezapomenutelná. No, tak už dost. Skvělá. A je štěvná, rostomilá, vtipná, věrná, nádherná. No, dost už. Jana Hlaváčová. Zde vedle mě Rudolf Křesťan, fejetonista. A skvělý člověk. Nazdar. A za paní Hlaváčovou, za Jadičkou, František Segrado, Segrado, jak mu říkáme, to je valach, malíř, hudebník, kytarista, skladatel, císař, kuchař. Hospodský kuchař a jiné, uzenář a vše ostatní. Já začnu samozřejmě s dámou, která je mě zde na blízku, Janička Hlaváčová. Jedna z nejmladších pamětnic, kterou znám. Ano, je jakýmsi mostem mezi minulostí a přítomností. Těch vzpomínek, které se bojí říci. Janička Hlaváčová. První film byl, myslím, Kam čert nemůže. No jo, úplně první. A tam byl pan Horníček, tam byl pan Brodský. To byl takový šťastný start, no. Já říkám, jak je to nespravedlivý, já znám tolik dobrých herců a vynikajících a tak, a jsou někde, nikdo je nezná, protože nedostali šanci, jo. A já jsem měla to štěstí, že jsem dostala příležitost a vůbec nevím, jak jsem k tomu přišla, protože se točil Smrt v sedle, kluci od nás ze školy tam točili a říkali, pojď s náma o prázdninách, protože já byla pražský dítě, neměla jsem žádnou babičku, neměla jsem kam jít. Pojď s náma, budeš se starat. Jsem hrát titulní roli. Přes den s náma budeš pomáhat s koňma a večer s ohníčky a budem zpívat. A náhoda tomu chtěla, že projížděl Slatiňanama pan režisér Podskalský, zastavil se v maskérně, kde měl kamarádku Jiřinku Bisingrovou maskérku a říká, holka, já si zoufám, já za 14 dní mám točit film a já nemám hlavní představitelku, protože ta herečka, co to měla hrát, vážně onemocněla, já nevím, co budu dělat. A ona podala, hele, to je taková trhlá, bláznivá holka, zkus to. No a ještě v těch Slatinách jsem dostala pozvánku na kamerové zkoušky a byla jsem obsazena. No. Já nevím, jak jsem k tomu přišla. Fakt je, že ten film mě udělal úžasný start, že, takže na základě toho jsem dostala nádherný angažmá v Plzni a tak dále. No a co pana Horníčka se týče, jo, tak on byl hrozně zklamaný. No, on byl úplně otrávený, protože on taky Janičku Brejchovou, nebo nějakou hvězdu, jo, Rybářovou, nebo prostě je to, no, ty mu strčili kandrda se prostě, já jsem nevěděla, jak se chodí na značky, já jsem nevěděla vůbec nic. Tak jsem jim mstil tím způsobem, že mi strkal při obědě prst do polívky, nebo mě krat řízky a občas je potichu postes, kdo s tím dřevem má hrát. Já jsem myslela, že mi dají herečku. To si dělá legraci, no. No ne, on to myslel tehdy vážně, ale jo. Pak po letech to zlomil, jakože, že to bylo vlastně hezké. A prosím tě, a ty opravdu si pamatuješ takovou tu gardu, takový ten štěpánek? Ale tak ne, tak úplně, já jsem měla jenom jako štěstí, že jsem mohla přivonit, jo. Ne, přivonit, jako jo. Ještě jsem stihla ty... Víš to, no jo. A to si vzpomínám, protože... Ke mně si můžeš taky přivonit. No. Jsem nová garda. Že bydlíme v té Vojtově ulici, tak jsme se přistěhovali do jedné takové periferní pražské čtvrti, a kde tedy žil Jaroušek Vojta s panem Smolíkem.
A oni jezdili do Národního divadla po zamrzlí. No ne, tak jako oba ve stejném místě, no jako každý jinde. Nevznikne nějaký dojem, že žili spolu jako já s Pecou. A oni jezdili do Národního divadla po Vltavě zamrzlí na brusli. Ježišmarja. Vojta na brusli. A když jsme se tam přistěhovali, tak nás přišel přivítat, protože se s Luďkem měli hrozně rádi. A, takže má takového, já ho neumím bohužel napodobit. A kdybych to uměla, tak je to ještě roztomilejší. Říkal, tak hochu, to dobře si udělal. Tady z těch brdských lesů vždycky vanul čerstvý vzduch. I za okupace tu byl čerstvý vzduch. A asi při třetí návštěvě povídá, hochu, co se mi nestalo. Páneček, to byl garderobiér v Národním divadle, říká, mi připravil do jednoho kufru Marišu, víš, toho Lízala, do druhého kufru naše furianty, toho Buška, já se ti s tím vleču z toho Národního divadla, tou tramvají, ty kufry byly těžké, autobus nejel 2 kilometry pěšky domů a zvoním u vrátek a žena mi povídá, proč se s ním vlečeš, když si jel ráno autem, a já ti ho zapomněl u Národního divadla. A neuplynuli tak 3 měsíce, já jedu tramvají, nákupní tašky u Ondana, jo, pro ty nákupy z toho divadla, zase tam nejezdil autobus, vleču to domů, naštvaná už jsem byla taková, zazvoním a říkám, kruci, to mě nemůžete přijít někdo pomoct, aspoň těm vrátkům s těma taškama. A bych pořád jela ráno autem. Takže z těch dětských lesů lampane opravdu něco podivného. Když jsi slyšel vzpomínky na Vojtu a tam pan Ladislav Pešek, mistr Pešek vzpomínal na Vojtu, že něco natáčeli a ten Vojta hodila, byla tam taková švarná maskérka hezká. No a ten Vojta, podívej se na tu Mařinku. To je sakra, to je krásná ženská, mladica. No jo. Já, kdybych byl mladší, hned si dám říct. Co kdybych byl mladší ještě, teď bych si dal říct. A teď ten Pešek tady tohle všecko pozoroval a tak večer, když Vojta šel na pokoj a cimru v tom hotelu a teď zaškrapkal na dveře, teď se ozval to sarkofarka, takže kdo je? Mistře, to jsem já, Mařenka. Teď se ozval. Nedůvěřivé. Co chci ty? Mařinko. Chci za vámi, mistře. Moc vás mám ráda. Puste mě dovnitř, mistře. A teď bylo ticho. A teď se ozval. Neutevru, Mařinko. Jsem již stařec. A zítra natáčíme. Ten pan Pešek řekl ty Mařence, dělejte, že jste uražená. A ten byl taky krásný, jak on chodil kolem té Mařenky a ona si ho nevšímala, všímala si svého. A ten chodil a teď z něho vyšla ta krásná věta. Vy se na mě zlobíte, Mařenku. To by měl použít, Mařenka by měla použít toho Vladimírova, jak mě jednou říkal, tati, klidně lež, to nevadí, že jsi nemocný, no tak co. Tak vyrazíme příště do lesu, no tak máš chřipku, teď klidně lež. My máme před sebou ještě celý život. A pan Munzar, ten ještě závodí? On létal, závodil, na koni jezdil? No jo, ne, už nezávodí, to stojí moc peněz a taky síly ubejvají. Ale já jsem tomu ráda, protože když mu propad pilotní průkaz, za což tedy on nemohl, protože oni nejvíc lítali v sobotu, v neděli, a to on mýval 2 představení, no tak neměl nalítaný ty hodiny povinný, že jo. Tak já se přiznám, že jsem si zamnula ruce a říkám, konečně bude klid prostě, protože jsem umírala pořád hrůzou. A vždycky, když ráno ve 3 odcházel, tak jsem měla pocit, že musím něco pro to udělat, aby se mu nic nestalo. Že? Jako maminka vždycky říká dítěti, rozhlídni se, když přecházíš ulici doleva, doprava a tak dále. Tak jsem vždycky rozespala, jsem říkala, Ludečku, prosím tě, lítej pomalu a nízko. Což mě vysvětlili, že je nejlepší způsob, jak se zabít. Pomalu, no, a nízko je krásný. Tak se mi strašně ulevilo.
A my jsme si jako, když jsme spolu začali žít, protože už jsme měli každý kus života těžkého za sebou, tak jsme si řekli, hele, víš co, v životě se může přihodit cokoliv, že jo. Člověk se může zamilovat do někoho, no prostě stane se to, víš co, přijdeme a řekneme si to, jo. Protože, aby člověk chodil jako blbec, všichni to vědí, teď chytáte jenom soucitný pohled, nevíte, o čem jsou, no tak si to řekneme, jo. Tak jsme si to slíbili, no a teď přišla doba právě potom, kdy skončil s tím lítáním a že najednou se mi začal tak trošku jako vyhýbat, uhejbal očima, což bylo takový divný, jako oko nedal. Já jsem si říkala, sakra, hele, on je ve věku těch 55, kdy chlap si potřebuje dokázat ještě, že je Jura. Tam bude nějaká baba v tom. Ne? A pak jsem si říkala, ale on je charakter, on by mi to přece řekl, když mi to slíbil, teď to je rovnej chlap. No a žila jsem v takový trapný nejistotě, protože já už byla ve věku, kdy jsem věděla, že už by mě nic krásného nečekalo. A trvalo to tak, no, skoro půl roku a u jednoho nedělního oběda prostě holky na sebe koukali, Bára s Terezou, a tak jako na sebe dělali to a Tereza to nevydržela a říká, tati, prosím, tak to ty mamince řekni, když už to všichni vědí. No, ve mně by se krve nedořezal. A je to tady, teď statečně, unes to statečně. A on mě sdělil to sladké tajemství, že za tu dobu si vyjezdil prostě licenci závodu do vrchu a že absolvoval kurz na závodění s autákama, prostě historickýma. Takže jsem prej vyměnila všechny barvy, co máme my dámy, ty stíny, jo. Tak to prej všecko tak jako na mě bylo vidět. A on vždycky říká, že ne, že jsem vykouřila, ale sežrala krabičku cigaret. A nezbylo mi, než prostě přijmout další teda kříž, že se budu zase bát, no. Ale zase je to hezký. Ten pan Pešek, pivec, tady ten pan Vojta, už bohužel leží, ale žijí v našich srdcích, jak se říká. To mě připomíná větu toho Woodyho Allena. Já nechci žít v srdcích svých spoluobčanů. Já chci žít na Manhattanu, na ulici 51, ve svém bytě. Prosím tě, Františku, čím ty jsi byl vlastně nejradši? Ty jsi byl hospodský, jak jsem říkal. Víš, vlastně, víš, co je Sagrado? Sagrado. Svatý. Svatý. Křesťan a svatý. Sagrado je svatý, takže máme tady velkou takovou sešlost křesťanskou. Ekumenickou. Ekumenickou. Prosím tě, a ty jsi byl, jak jsem říkal, ty jsi sběratel, ty jsi hospodský, ty jsi... Básník, uzenář. Básník, uzenářem si taky byl. Mám 5 výučních listů, většinou potravinářských. Jo. To je velice praktické, ovšem deformuje to figuru. A ty nemáš komplex, jako přece jenom žiješ na tom Vsetíně. Brno je větší, Val bez kůsek. Nemáš jako takový ten, jako mě z těch menších měst přece jenom jako trochu šilávám po těch městech větších? Já jsem naopak ještě zabočil na vesnici. Mezi Valašským Mezříčím a Vsetínem je obec Jablunka. Já jsem tam chvilku bydlel jako dítě. Teď jsem se tam vrátil s celou rodinou. A takže další stupeň budou Paseky, úplná samota. Takže já jdu, a tam prostě hříbky zase, víš, to na Václaváku nenajdeš. No, vždycky říkám, málo kdo může bydlet tam, kde opravdu chce. Vždycky říkám, Brňané mají přece, ať chtějí nebo nechtějí, mají trošku komplex z ty Prahy. A problém nás Brňanů spočívá v tom, že když přijedeme do Prahy, tak si ten komplex ověříme. Tak tady píseň je zrovna o Praze, František Sagrado nám ji zaspívá. Musíme představit taky tvoje muzikanty, já jsem úplně zapomněl, představ jednoho, já druhýho. Já představím Jana Volčíka, housle. Kytara Karel Spáčil. Moji spoluhráči, je to část kapely Veselá bída, kterou máme na Vsetíně. Napíšeš kritik pod pseudonymem. My si neuvěřujeme ty mindráky, ani v Brně, ani v Praze, no Valaši.
Mám jízdenku z frýtku a za uchem kytku a od mámy vitamíny bů. Dva Valeši Žebrajů u té brány na hradě. Víš, Jožin s Tonkem, který má plný klobuk a Jožin má klobuk prázdný. Sedí a čekají Žebrajů. A teď jde pan prezident. Jak je to možný? Už máte tady prázdno a tady má plno. To snad to je nějak nespravedlivý. To, já o mně se říká, že jsem nějak lakomej, ale já podívejte se, to přesto se mě vůbec nezdá. Jak to, že on má tolik a vy nemáte nic? No tak se musíte nějak tvářit trošku zkroušeněji. No tak já, nebo, tak tady máte a dám mu tam stovku tomu Jožinovi. A odejde a Jožin tu stovku vezme a dá ji tomu Tonkovi a říká, nás bude učit žebrat. Já jsem, ještě k Františkovi, ty jsi přece jenom výtvarník, tak já dobrý výtvarník. Už já jsem také výtvarník, ale ty jsi malíř. Já jsem sochař. No, já taky. Jo? No vlastně... Já jenom nedělám balet. To by nebyl hezký pohled. Proč? Podle toho, co bys hrál? A nebo ještě nikdo nenapsal správné dílo, no, bys kde by se tančilo nad 98 kg a více. No tak to přece může být balet. Hlavně ty vyhazované figury. Balet v Obudhovi bych si uměl představit. Ale ty obrazy děláš, sochaříš taky? Nebo plácám z hliny, ale tak jako se snažím v drobných možnostech sbírat věci, anebo iniciovat, aby se věci dály, jak se představu. Tak třeba na Vsetíně byla druhdy socha Klementa Gottwalda s dýmkou. Velká, nadživotní. A s dýmkou, nadživotní. Od Josefa Malejovského. A další úplně stejné sochy byly v Jihlavě a v Hodoníně. Tak jsem, jak se inicioval, starosta dodnes přislíbil, že v tom něco udělá. Dodnes to ještě není realizováno. A chtěl jsem, aby zehnal ty další dva. Že by se tím uzavřela jedna etapa. Sochy se nemají přeci rozřezávat. Je na tom kus pěkné práce, že? Modelace. Že by se dali ti tři kuřáci na takový nízký sokol do parku. A tam byl Josef Malejovský, kuřáci. To je krásný. Kuřáci byl, dýmek. Jo, a nebo bys to mohl nazvat, jako, že vlastně ty sochy jsou stejně identické, že všechny tři, takže to jsou jakýsi klony, že jo, sochařské klony, a to bys potom mohl nazvat Má poklona. Tak by bylo, no má úcta. Kdyby se měl vrátit na náměstí, tak by řekl, no, teda má úcta. Když se tam byl naposled poklonit. Čoče, Lenin najednou byl v parku, Lenin, někde jsem to slyšel, možná jsem vám to už vyprávěl. Kdyby to někdo z diváku televizí už slyšel ode mě, tak to říkám podruhý. No a Lenin udělal sochu Lenina v parku. Lenin tam stál, jak Lenin uměl stávat. A teď nedaleko postavili veřejné záchodky. A někdo chytrej udělal v noci, než napadl sníh, udělal stopy z toho soku na ty hajzlíky a zase zpátky. A ještě počural jednu mušli. Byl dlouhou dobu, Rudolf byl dlouhou dobu přece redaktorem Mladého světa, kdy Mladý svět opravdu byl jakousi pochodní v temnotách. Byl mladý. Byl velmi, nemáš chuť vlastně založit nějaký svůj časopis? Mám chuť a měl bych i název, tebe se to ještě netýká ani paní Hlaváčové, možná pan Segrádo no trošku. Já jsem hrozně moc zkusil. Čili Starý svět. Já si to představuji jako časopis, který bude jednoznačně určen lidem od určitého věku výše a bude mít tu výhodu, kterou jsme neměli v Mladém světě, kdy se nám leckdy vyčítalo, že můžeme zkazit
mládež. Já si myslím, že pro naše čtenáře by se psal volně, protože už není koho zkazit. Stářež je už zkažena. No, mám takovou představu, milý kolego, že třeba někdo z oblasti hudby by kromě novosvětské mohl napsat třeba starosvětskou. Umím si představit, že třeba v té rubrice, kde kdysi radí vávala Sally, takže by třeba tématem mohlo být, jako v Mladém světě býval první sexuální styk, tak tady by byl poslední. To byla šálí. A tak dále. Ale jedna rubrika by tam byla zřejmě stejná, jako bývala v Mladém světě, to byla rubrika seznámení. Rubrika, kterou jsem já jako redaktor četl se zájmem, vždycky se tam objevila nějaká perla. Největší perla, kterou jsem tam objevil, tak spočívala v tom, že jak tam byly ty krátké, kratinké inzerátky, vždycky, aby člověk ušetřil, tak tam najednou byl rozměrný inzerát. Odhadl jsem to za hodně peněz. A... No, za kolik. Ty jsi trošku zagolflamoval? Tak řekl bych, na tu dobu to bylo cirka za 100 korun a jelikož některé tedy cenové poměry, ale zároveň jistě i platové, jsou 1:10, tak je to jakoby dneska za 1000. A ten inzerát byl dlouhý, já ho nebudu recitovat celý, ve stručnosti ten člověk, který ten inzerát podával, tak se snažil nalákat vlastně kohokoliv, takže budu fabulovat, je mi 45 let, rád bych se seznámil s nějakou slečnou z Prahy, ale když nebude z Prahy, tak to nevadí, a když bude z Hradce Králové, tak to taky nevadí. Mohla by být i z nějaké vesnice, mohla by být třeba i z Mohravy a tak dále, 30 řádků. To mě tak zaujalo, že jsem si řekl, proč ten pán do toho dal tolik peněz, a napsal jsem mu, zda by byl ochoten mi na tu otázku odpovědět. On se mnou skutečně sešel, byl to takový velmi racionální pán matematického typu, jak se to ukázalo v zápětí, kdy na mou otázku, kdy jsem se ho ptal, tedy, proč si tak drahý inzerát podával, tak mi říkal, abych ušetřil. Nechápal jsem. A řekl mi, víte, já jsem nikdy v životě si inzeráty nepodával. Vždycky jsem jen tak se snažil někdy na taneční zábavě, kdekoliv na ulici někdy nebo na pracovišti, oslovovat slečny, abych se s nimi seznámil. A teď dávejte pozor, a tam se projevil ten jeho matematický talent. Říká, tak jsem mi pozval, že jo, samozřejmě do vinárny, no tak co, tak ona si dala vědecky vína, že jo, tak jsme si tak povídali, chtěl jsem jí poznat. K tomu byly boráky, byly k tomu třeba i mandle, a pak říká, pane Vrchní, ještě bych si dala vědecky. Pane redaktore, počítejte se mnou. Někdy se to rozjelo, byla to celá lahev, boráky, mandle, a byly i takové případy, že chtěli odvést domů taxikem. A to máte jenom jeden neúspěšný pokus o seznámení. Pane redaktore, já jsem v posledních 2-3 letech se seznamoval tímto způsobem cirka s 15 dámami. To byla tak příšerná útrata, když to všechno sečtete, že jsem si řekl, ačkoliv jsem předtím inzerátům nikdy nedůvěřoval, tak já si ten inzerát podám, a ačkoliv se vám zdál, že je za hodně peněz, tak vám musím, pane redaktore, říct, že tím, že jsem si ho podal, tak vznikne určitý předvýběr, a já myslím, že jsem ušetřil. Ale ten optimus se líbí, a to mě vždycky posil, protože já jsem vždycky říkal, humor je trošku jako brnění, že? A když v tom brnění ještě dobrý rychtíř a umí se usmívat, no to vypadá hrozně hrozivě, když takhle ten rychtíř jede a nikdo netuší, že třeba pod tím brněním se usmívá. A když takový, vždycky mám takový brničky, když je mě smutno, tak si vzpomenu, to zrovna nevím, proč zrovna tuto situaci, a Lord prostě si to rozdává z lady. Nevím, proč mě to teď napadlo. A Jean má pochodeň a svítí mu tak. A Lordovi to nejde a nejde. A nějak mu to nejde a nejde. A ten Jean nevydrží a udělá takový... Co se směje, Jean? Tak si to pojď vyměnit. Lord vezme tu pochodeň a Jeanovi to jde. A jde mu to čína líp, jde mu to skvěle. A Lord říká, no, tak se má svítit.
jako já ten lord. No já král mohu hovořit o lordech, věci se říct. Jsme mluvili o držení. Lordy a kliky. Jde ten žán a říká, obávám se, pane, že vaše přítelkyně již odešla. Tak, já bych poprosil teď našeho drahého Františka Segráda o něco hezkého, pěkného. On vám řekl název, to se fakt jmenuje něco hezkého. Tak to slyšíš z galerie, zmizel mucha. Jedné paní v metru štíplí vatu z ucha. Policejní mluvčí dělá hlucha němého. Nebo se nám stydí říci něco hezkého. Jistým světlem v tunelu to není. Děkujeme za krásnou píseň, něco hezkého. Umíme ještě horší. My jsme dělali jednou tedy s Rudolfem, jsme dělali rozhodčí krásy, pamatuješ si to? Ty jsi byl předseda té komise, to bylo už po revoluci. Já jsem byl jeden z těch komisařů, to bylo Miss. Miss 90. Československá republika, 90. roce. No. A Bolek, tak já můžu to říct. No samozřejmě, že patřil k těm porodcům, kteří byli neukáznění, tak tam na té židli vždycky něco popíjel, říkal, pane vrchní, ještě jeden čaj. Dobře. Já jako předseda poroty jsem jim byl zřejmě ustanoven, protože jsem byl pouhým redaktorem. Ještě k tomu vrchnímu, já vždycky, promiň, že to přerušil, to bylo hezký. Protože jsem říkal, jeden čaj a když na vás mrknu, tak mě do toho dejte vždycky nějaký ten rumíček. Já už jsem potom byl pořád se zavřený v okolí. Takže zřejmě Miloš Zapletal ustanovil prezidentem člověka, říkám, který neměl žádné mocenské ambice. Prostý redaktor byl snad jediný člověk, který mohl šéfovat takové podřízené jako... kromě Bolka Polívky, tam byl mistr Harapes, jo, ten pořád baletil tam něco s nějakou tuškou, měl tam nějaký známý, zkrátka taky neukázněný porodce. Pak tam byl Karel Gott, ten si tam něco prospěvoval s Petrem Dvorským. Zkrátka tomu máte šéfovat, zároveň mi to samozřejmě lichotilo, ale řekl jsem si, je to poprvé a naposled, kdy mám takovou konfiguraci, ještě tam byl pan Čenský zkrát, jo a ten tam tak nějak šustil a bavil se ze servírkama. Některý tělky měl hezký konfigurace. Kromě tohoto Brownova molekulárního pohybu, tam byl jeden jediný porodce, který byl svědomitý. Jeho jméno znělo Václav Klaus, tam seděl. Poprvé, co byl pod tebou. Poprvé, co byl pode mnou, ale já si ho chválím, rozložil si tam ty dívky takhle zleva, analyzoval doprava, jo. Já se přejel, jako se teď na počítači, oči přejeli, analyzoval dál, třetí řádku analyzoval a pak zase zpátky z třetí na druhou a to už syntetizoval. To byl úplně ideální, ukázněný, disciplinovaný porodce a vrchol mé kariéry byl, když vedle těch hlučících, podřízených, těch porodců, tento pán, tehdy ministr financí, tak se tak jako způsobně přihlásil a tak zřejmě z nějakých zdravotních důvodů nebo něco. Mohl bych si prosím odskočit? Já jsem se tak chvilku zamyslel a řekl jsem, ano, prosím. On šel a jak tak odcházel, tak jsem si říkal, ten člověk míří ještě výš. A taky, že jo. Zapustil a on přišel vyčuranej. Zněha, ty tam blábolíš úplný pitomosti. Já říkám, mladíku, sem se mi koukej, jak to zhasne, to tvoje. Takže jsem byla pyšná, že taky jednou se mi podařilo dostat jeho. A oni byli velcí kamarádi, ne? S panem Sovákem taky, že jo? Tak oni všichni tak nějak tak jako parta. Hodně dělali pohromadě, no.
To znáte tu Slovákovou slavnou historku z let dávno minulých, jak hráli toho Švermu na Vinohrade? Neznáte to? Hráli nějakou hru o Švermovi a teď jako chlapi na horách, že jo, pochodně a Šverma zemřel a teď pochodeň, umřel nám soudruh. Vzali pochodeň další, umřel nám soudruh, další, umřel nám soudruh. A došlo to na Sováka, ten prohlásil, umřel jim soudruh. Tehdy to moc velká legrace nebyla. Teď my máme taky, jsme měli takovou tu štrapáci s tím jménem, hledat jméno. Pro toho potomka, rozumíš, tak kdyby pro děvčátko, jsme říkali, no tak Marcelka, že tak jméno, tak já říkám, no tak Josef. Prosím tě, Josef, ten pije. No který Josef, ale víš, který Josef pije, ten tvůj kamarád. No, tak Jura, takovýho rapla doma nechce. Takový krásný, a potom teď, nedávno, můj kamarád Pepča Stejskal z Austrálie napsal depeši, řekl, mám jméno pro vašeho kluka, kdyby to byl kluk. Bude se jmenovat Cirkuslav Polívka. Cirkuslav. Tak, vážení přátelé, dnešní Volkoviny končí, já se s vámi loučím, loučím se s vámi tam u vás a taky tady na farmě. No a samozřejmě, kdybyste chtěli, tak si můžete Volkoviny poslechnout a sice v Českém rozhlase 2 na stanici Praha nebo přečíst v týdeníku televize nebo v týdeníku Květy. A samozřejmě máme adresu internetovou www.bolek.cz. Dobrou noc. Jo.